Jak být bohatý prodejem e-knih přes Amazon. Napsala Trizia 2022, vypravěč Jana Pelikánová, publikováno společností TechTime. Předmluva. Prodávat? Téměř všichni se o to snaží. Dnes jsme svědky skutečné exploze provizorních prodejců, vytvořených webových stránek nebo virtuálních obchodů, do kterých stačí vložit vlastní produkt a vydělávat peníze. Vyrůstají jako houby po dešti. To však není tento případ. Nestačí být přítomen na internetu, i kdyby to bylo na vlastních, dobře udělaných a krásně realizovaných stránkách, aby si člověk zajistil stálý měsíční příjem nebo alespoň malý přivýdělek. Když jsem začínala s tímto internetovým dobrodružstvím poprvé, tak jsem byla přesvědčena, že to zvládnu během chvilky, ale brzy jsem musela změnit názor. Vadilo mi, že jiní, pravděpodobně ještě méně dobří než já, dávali na síť naprosto nesmyslný obsah, na kterém vydělávali spoustu peněz. Mnozí z nich měli řadu příznivců, kteří na ně pěli chválu, a jiní, jako by měli dar krále Midase, proměnili každý nesmysl, který na sítích publikovali, ve zlato. Štěstí? Zprvu, zaplavená žádlivostí, jsem byla přesvědčená, že je to tím. Ale když jsem se do této problematiky ponořila hlouběji, uvědomila jsem si, že se jedná o skutečné dovednosti a že většinou nemají nic společného s obsahem prodávaných produktů. V mém případě to byly elektronické knihy, ale zobecněním lze říci, že šťastlivci se zřejmě vyskytují v každém odvětví prodeje a v každé kategorii. Jejich výrobky se nezdály ani lepší, ani zajímavější než mnohé jiné. Přesto se prodávaly. Autoři měli desítky sledujících a ujišťují vás, že ne placených. Hromady pozitivních recenzí, zástupy spokojených kupujících, kteří díky svému šíření zkušeností zvyšovali prodej. Závistivě jsem se začala ptát sama sebe. Jak to? A dala jsem si záležet na tom, abych odhalila jejich tajemství. Nakonec jsem si uvědomila, že při troše počátečního úsilí je možné dosáhnout velkého finančního uspokojení při prodeji určitých druhů výrobků a s využitím zdánlivě banálních, ale skutečně výnosných prodejních tajemství. V praxi jsem si uvědomila, že my prodejci, kteří nevyděláváme peníze bez ohledu na to, co nabízíme, děláme všechny obvyklé chyby. Na první pohled velmi malé. Možná jsou to klasické začátečnické chyby. Přesto je jich dost na to, aby znehodnotili naše prodejní úsilí a učinili ho neproduktivním. Opakuji, k prodeji nestačí být přítomen na internetu. Nestačí nabízet kupujícím výjimečné produkty, ani nestačí snížit ceny. Pouhé použití malých, chytrých triků stačí k tomu, abyste si zajistili skutečný pasivní příjem, který se bude zvyšovat s každým novým nabízeným produktem. Hodiny a hodiny chatujete se svými zákazníky, abyste jim poskytli maximální podporu? Již není potřeba. Snažíte se na sociálních sítích spřátelit se s tím či oním a doufáte, že vám za to udělají reklamu? Konec. Píšete na svých blozích opakovaně příspěvky s výčtem kvalit svých produktů? Vzdejte to, prosím. Na následujících stránkách vám nabídnu skutečná obchodní tajemství, jak se stát dobrým prodejcem, prozradím vám kouzelná slova, jak vydělat dobré peníze a navrhnu odvětví a produkty, které se dnes, ale i včera a zítra budou prodávat nejlépe. Pro začátek vás žádám pouze o 7 dní práce. Poté vám budou stačit pouhé 3 hodiny týdně, abyste získali úžasnou finanční odměnu, která vás sice neobohatí, ale poskytne vám skvělou motivaci pokračovat. Tato brožura je první z malé série tipů a prodejních tajemství, které vám bez nadsázky umožní vydělat slušné peníze na internetu během několika měsíců.
Sample complete. Ready to continue?